Zdar, tady Strojda, vítám u překvapivého videa, i když jsem se mohl naplánovat. Dneska je poslední den, co tady se projedu ve svém autě, v kterém jsem točil své první videa. Kdo zná mě od začátku kanálu nebo tak do půlky, tak viděl to auto, teď už dávno jezdím s novým. A dneska ho prodávám, takže o tom je tohle ten takový vlogísek. Tak jdem na to. To je kosa. Jsme teď seděli asi hodinu a půl v autě se starým fotrem a kecali jsme ve YouTube a tak. Vlastně já tohle točím, to je další vstup hned po tom intru, no. Takže jsem auto prodával starým fotrovi, kdo byl pozorný v mých komentářích, tak to tam viděl. Takže tak, já k tomu něco ještě za chvíli řeknu. Šla nějaká paní, jak nejsem ještě takový vloger, tak jsem nechtěl mluvit kolem ní. Takže abych teda to řekl nějak od začátku, já jsem tam měl nějaký intro vlastně natočený. Mě napadlo tohle video točit, protože to vlastně bylo teda poslední den, kdy jsem ještě se projel svým starým prvním autě z Fabii, v který jsem točil své první videa. A hlavně mě namotivovalo to, že jsem teda to auto prodával starému fotrovi, známým youtuberovi. A on stočil z toho necelý vlog, takže jsem i v jeho videu, který asi nevím, kdy vyjde, a určitě je link v popisku, až bude venku, že se bude točit vlog, že to bude taky jako zajímavý, že ho ty vlogy baví, on už tolik netočí. A já jsem si říkal, ty vole, tak to bych taky vlastně k tomu mohl něco říct, takže o tomhle tohleto video, teď už teda odjel, to nevím, jestli jsem dal na začátek, nebo kam jsem to dal, ten vody z auta. A teď jdu zpátky, ještě musím něco nakoupit, tak je to zase takový vlogísek chodící s rozklepanou kamerou tady od nás z Docs. Takže tak. Tak já promyslím, co vám řeknu dalšího a s nějakou jinou scenérií ještě natočím další záběr. Tak zatím. Tak to vezmeme z druhé ruky. Já si chtěl říct něco k tomu svému starému autu. Protože kdo mě teda, jestli tady někdo, kdo mě sleduje ještě od začátku, nebo jste koukali na moje starší videa, tak já jsem točil videa z jiného auta, než točím občas teď, jenže teď už tolik videa z auta tolik nedělám, nebo občas jo, ale ne tolik, když jsem točil o dost víc. A točil jsem to z toho svého starého auta, z Fabie, takže úplně ne ani druhý, teda ne první video. To je samý auta. No, bude lepší. Tak jo, beru to zadem, tady nebude tolik lidí, takže nebudu nikoho rušit. Kde jsem to skončil? U toho, že jsem v tom autě točil své první videa. Vlastně hnedka druhý video moje, první bylo taky ještě z domu. Tak hnedka druhý už bylo pak z auta a pak jsem už začal točit za jízdy a tak, inspirovaný Pavlem Stigurem Novákem. A to auto mě bylo hodně věrný, on už bylo teda starý, ale vydrželo tak nějak všechno, jezdil se s ním do práce, do Liberce. A pak i do Prahy, než jsem si pořídil nový. A fungovalo všechno, jak mělo. Pak jsem si tam pořídil držák na telefon, abych mohl pěkně natáčet. I se dal přežít ten jako hlasitý motor a tak. No, prostě, kdo mě sledoval, tak ví, nebo se můžete podívat na nějaký starší videa. Oni zase tak starý úplně nejsou. Jo. Já jsem to auto měnil teďka někdy v červnu, nebo v srpnu možná. V srpnu asi. Tak ještě si vzpomínám na jednu historku s autem, vlastně s starým novým, protože já jsem jenom točil video o tom, jak chci změnit práci, že jdu teda do té předchozí práce si jakoby domluvit svůj odchod a že prostě mám nějakou vysněnou práci, co hledám a tak. A psal mi tam nějaký týpek, nějaký hater, že jako jo, že moje sny, že jsou jako k ničemu, že jsem marnej a že bez tak za rok budu točit, prostě budu furt ve stejných hadrech, ve stejné práci, ve stejném starém autě a budu rád za to, co mám. Tak já jsem pak mu psal po ten komentář asi za půl roku, když jsem už v novém autě byl a točil jsem video o tom, jak jsem v nový práci, tak jsem mu jenom tam psal komentář, ať se podívá na moje nový video. Takže prostě už mám i to nový auto, no, potřeboval jsem hlavně nový kvůli tomu, abych jezdil rychleji, bezpečněji, ale vnitř, no. Takže tak, ale k tomu starému autu jsem necítil žádnou nějakou nostalgii nebo nějaký smutek, nějak mě to nedošlo. Až teďka, když jsem řešil ten prodej, tak nějak jsem si říkal, že by to možná stalo za zmínku, ale i tak, no, já nejsem vůbec materialista tak nějak, ale jo, k některým věcem mám nějaký vztah.
třeba ke svému telefonu, který teď nefunguje, musím točit na tenhle. A navíc prostě ty auta ještě obecně nemám moc rád, protože jsou prostě smradlavý, hlučný, neekologický a nebezpečný a tak, no. Takže se těším, až budu mít své nějaké elektrické auto, který taky není ekologicky nějaký zázračný a tak, no. Už se mrzne ruka, to musím na to druhý. Tak jo, poslední asi scénérie takhle se zasněženým planinou v Duxech. A to jsem teda prodal starému fotrovi, který zareagoval na moji hlášku ve videu, což mě dost překvapilo. Starýho fotra samozřejmě znám a hodně diváků asi bude znát taky. Takový větší youtuber, teď už tolik netočí. A on mě tak poslední dobou jako troluje. Ale já jsem tak tušil, že to tak dělá spíš jako ze srandy, že to není úplně vážně myšlený. Takže když mě pak napsal, že to auto teda, že ho vezme, tak jsem ještě mu chvilku nevěřil, ale pak jsme se jako domluvili v pohodě. Teď si proto zajel, jel vlakem, tak si z toho natočil ten vlog a teďka už jde zpátky domů tím autem, takže v pohodě. Jsem rád, že jsem to, že to bylo bez nějakých jako starostí, někde v bazaru se s někým jakoby hádat a tak. Takže a jemu je poslouží, on prej i tak trošku s autama kšeftuje, říká, no tak to snad můžu říct, když kupuje nějaký starý vojetý auto, tak asi to nemá úplně pro sebe. Já se opak zeptám, že tak tohle vystřihnu, ale asi v pohodě. Jo, ale to, co jsem mu říkal, my jsme se pak zakecali, takže to ještě teďka zmíním tak nějak. Ale normálně jsem ho jakoby, kdybych nevěděl, že tam bude čekat, tak bych ho asi nutně nepoznal. On sice udělal to svoje odhalení, že sundal ty fousy, ale furt nosí v těch videích, o, pěkně to kouže. Tady je úplně let, no, takže tušil jsem to, proto jsem se nenatáhl. Ale on v těch videích teda furt nosí tu čepici, teď měli čepici se starý fotr s logem, merch má svůj. A ty brejle nosí, jo. A já už když jsem to ukazoval teďka ženě, protože jí zajímalo, komu to prodávám, tak tam byl v těch brejlích a jako já jsem si říkal, že on vlastně zase tak jako poznat není, je mu vidět prostě to spodní část obličeje, pusa a tak. Ale když mu nevidíte do očí, a fakt když jsem ho teďka viděl teda úplně reál naživo, protože se samozřejmě pak nebavil se mnou v těch brejlích a čepici, tak jsem fakt musel mu říct, že bych ho prostě fakt jako nepoznal. Tak někde v davu. Poznal bych ho podle hlasu, ale tím, že nevidíte nikdy jeho vlasy a oči, tak vlastně ten obličej není kompletní, no. No a tak jsme seděli ještě v tom autě, kecali jsme o YouTube a tak a vysvětloval jsem mu ten můj přístup k tomu, protože on říkal, jako trápí, že ten můj YouTube kanál, že má moc nějaké jako výsledky, že to je furt taky jako samý, to stejný a tak. A že bych měl točit videa nějaký jako jinak a víc jako ne clickbaitovějc, ale víc jako, aby se to dalo chytnout a já jsem mu jako vysvětlil, že já všechny tyhle fígle znám, jak by se to mělo dělat. Co tady je, nějaká taška pouzena. Že tohle všechno znám, ale jakoby já to tak jakoby dělat nechci, nebo jako věděl bych, jak udělat úspěšný video a když už jsem točil nějaký video, kde jsem točil nějaký dosah, třeba jak je teď to moje nejsledovanější s Mikem, tak jsem jakoby ho udělal dost cíleně, aby jakoby mělo větší dosah, až mě to pak teda překvapilo. Ale jakoby vyplatilo se to. Jo, ale všechny tyhle ty větší videa vyžadou nějaký úsilí a nějakou pracnost. Na zaprvé na to já nemám tolik čas ani moc chuť. Ale ani se tak do toho nechci tlačit, protože kdybych se do toho takhle začal nějak hodně tlačit, tak tu chvíli se může stát, že mě to i přestane bavit, protože tam budu cítit tomu nějakou povinnost. Jo. Když to teďka beru takhle zlehka, tak mě to i baví a vydržím u toho dlouhodobě. Jo, ale zase platí to, co mě teda došlo u toho, když jsme se o tom bavili, že to je trošku nevděčný jakoby k vám divákům nebo k někomu, kdo to sleduje a třeba by byl rád, kdyby to mělo nějaký posun, kdyby to nebylo furt to samý, protože já mě ty views trochu i třeba padají, nemám nějaký, že by mě to rostlo nějak víc a spíš odchází lidi, přicházejí třeba noví a tak. A je to právě kvůli tomu, že to je takový furt stejný, asi, nevím. Asi tam je nějaká změna, tak spíš jako z dlouhodobého hlediska a není to moc viditelný. Takže jakoby kvůli tomuhle by stálo trošku to dělat nějak jakoby asi líp. Jo, a já mám takový představy, mám, co můžu trochu zlepšit a na něco trochu cílim, třeba dělat kratší videa teďka. Nebo netočit tak často z auta, protože to stejně je takový jako blbý. Jo, třeba si pořád trochu s tím editem, na to zase není čas, teď jsem zkoušel nějaký ty streamy, mám ještě nějaký další plány, co bych chtěl zkusit, nějaký zajímavější obsah. Prostě jsem trošku o tom mluvil a je to furt takovýhlech, jako furt se to teďka nějak, jakoby si to v hlavě řeším a uvidíme, k čemu to dospěje, já se do ničeho netlačím. A tohle setkání s tím fotrem mě třeba taky nějaký kam zase posune, já jsem mu to i říkal, že když mě i zmíní ve videu a říká tam, aby mě dali lidi odběr, tak by to možná chtělo za to někam třeba posunout, no, ale prostě já jsem já a když by mě měl někdo sledovat, tak prostě kvůli mě, no.
No nic, už nebolí ruka, asi to vás přendám. Už jsem doma. Takže díky za skoupnutí, díky fotře za to, že jsi vzal to auto a nemusel jsem to nějak hrotit. A za zmínění ve videu. A my s mýma divákama se uvidíme u nějakého dalšího videa, no, který bude zase nějaký standardní. Teď jsme se bavili o jednom aktuálním tématu, co by šlo natočit. Ale to už asi je pase, já vždycky, když nad tím tak přemýšlím, tak to pak neudělám. Nějaký letadlo je vidět? Nej. Ne. Takže uvidíme. Takže u nějakého dalšího videa se uvidíme. Díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo, hoďte like. A kdo ví kdy a kdo ví příště u toho dalšího videa. Čau.